Ahoj. Zdravím všechny čtetele a sledovatele serveru Marksmania.cz, ČSSR nebojť. Dneska si tady představíme doopravdy unikátní kousek od korejského nebo japonského, nevím, výrobce Siny Mini. To si nevšímejte, to tam všichni dávají jenom tak, například iPhone se trošku kopl a napísal iPhone 5S. To je jenom prostě tlačová chyba. Co bych chtěl dále vzpomenout je 105 KCL, co je delikátní pro tak velké rozměry, doopravdy 105 KCL za takhle obrovitou nabíječku, nebo co to je, se doopravdy vyplatí. V rychlosti teď nevím, co bych ještě řekl, tak já radši otevřu, vidíte, tady máme hezké fialové písmo, nějaké drobnosti, jako například datum spotřeby. Máme tady doopravdy, nevím proč psali na mobil datum spotřeby, to je ale jedno. 1.11.2014, jo, to bude zítra. Otevřu teď tuhle mobil. Jak pěkné je zabalené. Takže zajímalo by mě, kde je nabíječka, asi si třeba dokoupit. Nevadí, to je taky malinkatý nedostatek toho zařízení. Takže design je doopravdy cool. Tady máme takové drobné kuličky, tady nějaké čtveřečky a dole máme samozřejmě bílou vrstvu čokolády. Okamžitě bych se do něho zahrysl. Takže nemusím vám teďka říkat, co to má všechno. Má to prostě všechno nejlepší grafickou kartu, procesor, všechno, rozlišení 4K nahrává taky, Full HD, 4K focení, samozřejmě všechno, normálně foťák, samozřejmě výkonný. Ale já jsem vám teď chtěl říct doopravdy něco zajímavého. Co je například, že tenhle telefon, když budete v nesnazích, on vám vždy pomůže. Například, když budete mít hlad, se jednoduše do něj zakousnete. Je to dokonale promyšlený výrobek. A stojí jenom 250 000 eur, nebo 158 milionů českých korun. Takže doopravdy, když do něho zakousnete, nebudete mít hlad ani obavy, že byste hlad někdy měli. Prostě je to jak taká živá voda. Co dál? Ještě ku koncu bych chtěl říct ještě zajímavý novinku, a to, že je odolný voči nějakým takovýmhle roztráním, když to dáte takhle spolu. Co z toho vznikne? Je to neuvěřitelný, pánové a pánové. Takže konec. Vím, že dnešní recenze nebyla taká dlouhá ani dobrá jak ta minulé, ale věřím, že je stále ještě dobrá a pořád lepší jak od nějaké konkurence, například, nechci jmenovat, ale nic. Dobrá, mějte se.